Čili vás znovu vítám tady u Satis Factory a já jsem posledně skončil, tak jsem si dodělal jako pár studů, na to bychom mohli pokračovat a dneska se konečně vrhneme k nějakou pořádnou továrnu, což bude první uhlí a pak se uvidí, co postavím. A taky konečně dokončit ten parák a další věci, takže jdeme první na tohle. Já tady mám nachystáno už pár věcí. Milestone reached. Solid biofuel, created from any biomass, ensures maximum efficiency of biomass burners. To aid in biofuel production, the chainsaw allows for the removal of tougher wood and coral foliage. Additionally, your pocket dimension has been inflated to increase inventory size. Inspirational note, will you be the Fix-It employee of the month? You could be if you construct, automate, explore and exploit by eliminating all obstacles to efficiency. This isn't just fun, it's contractually mandated, fun. Jojo, budu zaměstnat měsíce pro Fix-It tím, že budu prostě vyrábět věci a dělat to efektivněji a tak dále, jo, super, super. Já s tím souhlasím, nemám s tím problém, já tohle vymažu, protože to už teďka momentálně nepotřebuji. Tak mohl bych udělat to. Ne, je tam vždycky v době. Mohl bych udělat to, že prostě bych si začal dělat další fázi až na ty framey. Bych to dokázal vládnout docela rychle. A zase bych přeskočil další fázi, ale to už nechci. Jako potřebuji nějaké ty věci. Hodil by se. Jo, udělal jsem si tu siliku na ten inventář. Konečně. Mám kvarc. Super. Nádhera. Pocket dimension now extra dimensionalized with additional dimensional capacity. Aha, super, dostal jsem jenom víc místa, nic víc. Oříšky. This fruit, dubbed the barrel nut after its distinctive color, is compatible with the human digestive system and has been added to the object scanner. Further research is available. Hodilo by se. To by se docela hodilo obojí. A tisícovku, teda to teďka nemám, nevadí. Dobře, já počkám teda ještě na. Já se tady udělal jenom na ten biofil, protože jsem měl nálezený ten. Tady je pomalu, to je 120 minut a dvojkový pásy zatím nemám. No vlastně má dvojkový pásy, na tom přemýšlím. Mám dvojkový pásy, ale tak. Tady trošku rychleji, jak to funguje. Mám si nějaký solid biofuel, jo, už to přivítává. Takže nastavíme si uhelnou. A než půjdeme udělat uhelnou, ještě si půjdu udělat tu látku. Protože potřebuji vážně už ten padák, aby se líp pohyboval a trošku žil tady na tom světě. To je první věc, kterou udělám. No dělej. Tady máš všechno. Ale máme uhelný. Vůbec stojí uhelný, jsem zapomněl. Milestone reached. Power production can now be fully automated by burning coal, which has been added to the resource scanner. Water is also necessary to run the coal powered generator and will require a network of pipelines to be transported from a water source. To assist with locating and identifying water, Fix-It has compiled this guide. Water is a somewhat reflective liquid and it may have thick vegetation growing nearby. To test if something is water, try touching it. If it is not solid and does not corrode your suit, it is probably water. Dobrý, díky Ano za popisek toho, co je voda. Roste okolo toho vegetace, není to pevný a když to, když na to chytnu, tak mě to nezabije, víceméně. Ta Stevie. Berem další mercesfie, potřebuji hnoho mít. Nic? Dobře. Tady vím, že je kupa houbíček, který se dají rozebrat. No, jo, tam jsou. Má to jeden malej, malinkatej detail. A tady jsem zapomněl. A nemám suroviny na to, aby to vůbec zapl. Takže. Můžu se tvářit, že se nic nestalo. Já vím, že po mně pálíš, ale mě to nezajímá.
Zahuje mě vůbec, já ho slyším tam střílí a no vidím žádný zásah, nemám nic takového. A to, to bude docela průser, to je 60 toho. Vážně? On ke mně nedostřelí. Vec. A pojď. Jsem zabil mnoho tých přátel. Teď jdu zabrat veškerý houbičky. Super, super. Hromada hub, to mi dá dostatek na to, aby jsem se mohl konečně udělat. Práček, a možná i víc. Samoslub je můj. Podíl by se asi Mercesfíry. Tam by schání. Půjdeme nějakou vegetaci, proč ne. Udělám teda ten paráček. A i hned jdeme stavět ty elektrárny. Je nebudu moc postavit moc, ale mělo by to dostatečně stačit na nějaký ten rozjezd na základní minimálně reinforce platy a další takové věci. Vidíme. Dobře, kde mám látku? Jak kolik potřebuji? Já potřebuji tak 20. Když udělám víc, nevadí. Stejně budu potřebovat na další věci, co se týká toho. Myslím, že tam... To je 47. Může být. Vyrobíme si 47, nebudu to nějak zdržovat. Vyrobíme 47 a pak půjdeme na to. Musím musel udělat další truhličku, protože nemám kam dávat bordel. Vymyselinium není zrovna věc, kterou bych tady u sebe chtěl nosit neustále. Dobrý, máme to. Tor. A já jsem nechtěl všechno takhle, ale dobře. Tak. Paráček. Nádhera. Záchrana mého života. A co je tu dál? Tohle bych chtěl. Tohle teďka momentálně nemám. Takže uděláme další truhličku, kde to mám. Fox. Tady, tady to tím postavím jenom tak. Hodíme tam tohle. To. Je takový věci, které nepotřebuju. Nasadím si padáček. Mezvaný. Tak, vezmu nějaké biofilu. 200 a strčím ho tady do... do té mědi, protože to se mi vypla, to jsem slyšel z dálky, že už se dávno vypla. To je nepříjemné. A brzy to změníme, brzy bude mít elektřinu z uhlí a ty nepojede jak má. Dobrý, to je zaplý. Tak, teď poběžím kousek, který vedle mám uhlí. A měl bych mít dost betonu na to tam postavit. Teď budu potřebovat ještě pláty. Nějaký vezmu. Tyčky už taky neběží, to je docela smůla, bohužel. Nemám dvojkový pásy, nebo spíše... Nemám dvojkový vrtáky, takže to nebude nic úžasného, bude to prostě jenom základní elektřina. Ale bude postačit. Tak, je tady něco po cestě, co by mi mohlo hrozit, nebo to, co by mi chtělo zabít? Nejprve to. No, to si vezmeme. Ne, neměl bych zbírat tu trávu, zase budu mít plný inventář a to tam bude zavazet. Tady budou možná kamarádi, ano, samozřejmě, že se tady omluvili. A já, jakož velký lidu měl, tak ho zabiju. To je základní zbraní, proč ne? Když jsme u základní zbraní, by si mohl udělat tu lepší zbraní. To je jenom tady z těchto bloků, jenom z těch... No. Upravený tady těchto částí jejich. A myslím, nějaký šroubky, jo, možná tyčky. Z tyček se dělají ty náboje. Tady děláte kluci.
Nic moc. Ty máš dobrou mušku, jsi dokázal otočit dokonce na mě. Odkud? Jau. Mě to opět to vážně bolelo. Nikdy, nebo se trošku vyléčit. Já vlastně nemám místo na to. Jasný. Já nemám nic, já nemám dokončenou. První fázi. Nemám nic, ale už si tady budu dělat uhlí. Proč ne? Ne. Co se pokoušíš? To se taky zbavím. Já vím, že tady mám víc uhlí. Ale na ten základ, ty, to nechápu, co dělám. Chci použít jenom tady to jedno uhlí, no, tady toto. Tím, že začneme ukládat foundation, protože to už je trošku nevím, permanentnější stavba. Ten nechci mít jenom tak. A to je hodně vysoko. Hodně nízko to chce, víš ty základy. Když to dám takhle, pořád tu je ten bug, který tu byl, když jsem to hrál na osmičce. Znamená, že si můžu dát základy, jak vysoko chci. Samozřejmě držím to tady na to, aby to bylo s celkovým world gripem. To se mi prostě nestalo, že mi to pak něco nebude sedět na sebe. Ale víceméně můžu dělat to. I když je to tak vysoko, tak nevím, jestli to teďka za mnou půjde. Víte, nejde. Prostě, ej, je to moc vysoko, nemůžeš to tam dát. I don't think so. Jo, já nemám miner. Dobře, já mám si miner a můžu to tam normálně postavit. Stačí vlastně stoupnout si na zem, na úroveň toho vejnu a můžete postavit ten vrták na maximální výšku, která vlastně jde použít na ten vrták, aby to těžil. Ono se může stát, že vám to propadne kousíček do to vlastně té textury, těch foundation, ale bude to prostě na maximum, který jde. Ta hra dovoluje. Nejsem jistý, jak je to. Ale jo, trefil jsem to. A řekl jsem to, mám ještě malou mezírku, do tomu to ještě kousek víš. Dobrý. Já tady ta tráva, tady ty blbosti jdou do háje. To tady nebude. Já jsem o tom, že nebudu brát listy a takový, že to udělá bordel v inventáři. Mhm. Don't mind me. Kecal jsem, vezmu veškerou trávu, co tady je, protože potřebuju biofuel. Potřebuju něčím tu elektrárnu tady rozjet. Nevím, na kolik mi to vyjde, protože možná mi budou... ale co? Mi budou chvíli věci. Bych to třeba chtěl odtud pést sem. Tady by to sjelo dolů. Ne. Počkat. Kde ty továrny chci mít? Počet tady na vrchu vím, co chci mít. Tam to prostě nechci zapráskat. Takže jedině tady na tou vodou. Což stejně znamená to, že tady potřebuji první udělat. To je moc hluboký, takže vezmeme, já nevím, dvojkový rampy. Tak aby mi to vyšlo. Já dvojkový jsou úplně ideální. Má to vyjde tak těsně nad vodu. Takže tady Stevie, můžeš uhnout, prosím tě, Stevie. Tady. Starý Stevie. Stevie, sereš mě. Upřímně, zavazíš. Chtěl bych fakt, aby si někam odešel. Já se synem za koprší ty. Ta blbost se platí. Nic, je tam zaseklej nějaký. Nevadí, nevzal jsem si kopršíty, to vyřešíme, si pro ně skočím. Bych tam měl mít dost. Vážení něco nějaký mám. Teď se tady procházel, já jsem tady vzal. Nevím. Zvláštní se spavnou docela pomalu.
Ten je ještě jenom za mnou. Jo, je tam, ještě jeden za mnou, pojď sem. Nejste věc, které by se vyhýbal. Jste takový docela dobrý zdroj surovin do budoucna, hlavně vodíku, jístku na to. Na dekorace a další věci. Tady ty houbičky se pak zbavím, tady mohu dělat nádraží nebo něco takového zajímavého, tady dost prostoru. A když tady odpálím ty houby, no teda ty kytky, to tam nezůstane žádný strom, nic, žádná dekorace, takže by to pak chtělo využít na něco zajímavějšího. Tam by mohla být točná, to by zase měla rád okolo toho kamene, co tam je. Uvidíme. To je v budoucnu, asi za pár dílů možná. No i když ne, záleží, jak se brzo dostanu těm vlakům a já to teď budu trošku táhnout, protože se fakt budu snažit už udělat nějaké ty továrny. Už to máme dost, nemusíme řešit vůbec. Ty 400 to jde. Potřebujeme jenom jednu vodní elektrárnu, můžeme to dělat na těch 60 uhlí, co tam máme. Pojďte se zapomněl udělat overclocking, když vyzkoumat toho slimáka a udělat z power shardy a další věci. A stejně bych neměl dost dvojkových pásů, takže to uděláme prostě na 4 elektrárny. 4 elektrárny. Protože 300, myslím. 70, jo, 300. 75 dává 1. Z toho asi tak 40-50 zažere tady tohle továrnička. Bude mít dost na to, aby jsme mohli udělat lepší na ty, na... O, ty jsi odešel, Steve, děkuji. Na reinforce platey. Dobrý. Tak. Nebylo by lepší to hodit na to, ten test ho moc nevyužiju. Třeba takto. That may indeed be water. Try submerging your arm. If it does not dissolve, that will narrow down the range of possibilities. Or you could just pipe it to a coal-powered generator and see what happens. To myslím, že mám v plánu. Ježišmarja. Vodu potřebuju tak i tak, budu potřebovat do budoucna. Kam to postavit? Já bych to stejně potřeboval postavit. Dobře. Já musím nechat místo. Tady bych udělal žádný zub default. A jak jednu jistotu. Zub jednometrový, takto. To jsem trošku přehnal. I když. Kašle na to, postavíme to tady nad tím. Uíí, padáček. Já myslím, že to 4 dlouhý a tam pak ty stromy odělám, protože tady budu to rozet. A stejně tady celou tady tu, tady ten prostor předělám, takže to je jedno, co tam krácím. Takže začíná mi to špat už teď. Mám stromečky, zavazíte. Nedívte se, že to poletuje. Tohle není permanentní elektrárna, to je tady jenom pro začátek, aby mohl nějak fungovat. A nemusel se spoléhat na biofil. Ne, neschovalo se tady něco pod tím? Tady byly nějaké skryté věci, jakože třeba další iron platy nebo něco takového. Ne, samozřejmě, že ne. Tady něco schovával, že jo? No nic, teďka 4 elektrárny. A je postavím tady na kraju. No. Jak to vypadá? Tady je kraj. To
to zamknu. Přesahuje. Musíte to posunout lehce. A to zase přesahuje málo, takže já to budu muset posunout. Momentík. To chce ještě jednu řadu. Já to dělám trošku větší, protože kdyby náhodou se mi zachtělo, to se mi asi bude nebude momentálně chtít, ale udělám to za chvíli. Budu nucen. Tak si tady udělám další elektrárny vedle toho, prostě jenom rozšířím výrobu. Asi nejlepší pak. Volba. Je tady s tím drbat. Tak to ať to není. Interesting. Most pioneers already had coal power set up by this point because they understood their responsibility to humanity. Adjusting pioneer attitude metrics. Reminder: coal power generators require coal. Dobře. Ado. Není, že země děláš totálního kreténa, ale ještě země děláš negramotného kreténa, což nevím, co je horší z toho. Tak ale mi řekla, že touhle dobou, že to zajímavý, že touhle dobou většina už po pionýru má hotový uhelné elektrárny a uhelné elektrárny ku podivu potřebují koul k tomu, aby fungovaly. Nepovídej, to by mě fakt nenapadlo. Jak vím, tak většina pionýru má první uhelné elektrárny až po 4 až 6 hodinách hraní. Ne, po necelých 2. Takže já bych řekl, že jsem docela výjimka v tomto. Ale budíš. Budu se tvářit jako, že mě to neuráží. No u toho. Já mám ty pipy. Já tady budu se dát ještě pumpu. To vychází. Tak to. Fixit pipelines can contain any fluid, including the water necessary for coal-powered generators. Note, water does not flow upwards by itself. While water extractors provide some lift, to truly defy gravity, consider the use of pipeline pumps. Nepovídej, Ado, to by mě nenapadlo, že jako pumpy sami o sobě nikdo nic neříkejte, jo? Já to mám blbě. To moc na to. Jiných, počkat. To bylo docela jako dobrý. Nastavit vzdálenost. Tady to potřebuji. Tož je těsně vedle středu. To dám pryč. To dám sem. No ještě dozadu, tak takhle by to mělo být. Může být. Může být. Měla by to být rovně. Dobrý. No, no, má tady. To. No. Ne, kašlu na to. Nebudu se s tím babrat teďka. Děláme to jenom proto, aby jsme přežili. Dokázali fungovat. Nebudeme se s tím babrat. Mě za mě tohle je nejlepší způsob, jak prostě doplňovat uhlí do elektráren. Takhle hodit takový mostík přes tu trubku, protože pak nemusíte řešit, kde je ta trubka, v jakém je úhlu a tak dále. Prostě to takto. A máte předem daný prostě kde co je, jak je, v jakém úhlu, všechno. Prostě nemusíte nad tím přemýšlet, je to nejrychlejší způsob za mě. Já bych chtěl, aby to teklo nahoru. Mohl potočit, jo. Já bych potřeboval energie. Asi byla napojena takhle. Znamená tady. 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 Postavím sem. Postavím sem, to postavím sem. Tady budou pásy, ty pak můžu kdykoliv vylepšit prostě na dvojkový a pojedem. Na dvojnásobek energie. Počkat, to sedí. Tak to.
Takto, tady to znovu sem. Jo, tohle bude krása. Říkám si 300 jenom megawattů. Ale i tak. V počátku dobrý to mě. Tady něco chybí. Tady něco podstatného chybí. Jakože by splitry? Ne, to mohli, že jo. Já jsem vymazal... Jsem já normální? Ne, asi co? A dobrý, zeleno jsem trefil. A dobrý, to se trefilo. Jinak je to 60 uhlí, každá uhelná žere 15, nevím, co jsem vzal ten první, jedno. Akorát jediné, co nemám ještě nastavený, je momentálně voda. Bude se průser. Zvláštní. Voda musí jet. Tak to je myslím 45 na 1, ne? Jo. To bude nebude stačit 1. Já nemám na druhou. Vale. Dobře, vteřinku. Nemám na druhou vodu, ale to nevadí. Uděláme si tady 10 plateů. Bude mít na druhou vodu, protože já jsem si neudělal ten... ty slimy. Ani nemám overclocking, takže to nemůžu ani nastavit správně. To je blbý. To je další věc, kterou bychom měli udělat. Dodělat výzkum v mámě. Docela dozík tam chybí. Teď se by to docela vymyslilo. Nevadí. Já nemám zas rotory. Je tohle normální? Bez rotoru. To je... Můžu vyrobit přesně 6. Výborně, výborně, výborně. Super. Stevie? Ty můžeš táhnout do háje? Dělá si ze mě srandu. Já si ze mě lekraci, ne? Když na tom nejhorším místě absolutně nemůžeš stát. A když na tebe drmnu, tak se nechceš hnout, jo? Lezlej sen. Jo, to tam ještě je horší. TV. Ty dávám ti poslední možnost, odejdi do prkínka. To je napojené na to. Já mám jenom 16. Možná skočíme se pod nějaký biofil a budu doufat mezi tím, že si ty více posune. Nikam do háje. Protože jako tohle nejde. Vystoupím přímo na místo, kde si stavět. Prostě ze všech možných míst, kam se může postavit, on se postaví přímo na to místo, kde si stavět. Bože. Dobrý, jeden si pro. Tolik bio. To mohlo natáhnout tyto dráty aspoň. Nevadí, já poběžím zpátky, natáhnu si dráty. A pak bychom začali vyrábět tedy... Začneme asi těma reinforce platy. To bude nejpodstatnější. A to by tato elektrárna měla utáhnout. To má o sobě. Možná modal frame a ty základní suroviny ještě utáhne. Uvidíme, jak to půjde. A to znamená tady to celý vymazat, prostě tohle to tady vypadat nebude. Budu potřebovat továrnu na zpracování solid biofuelu. Já nepotřebuju všechny, já potřebuju tohle.
Tu ještě něco jiného tady, když jsem tady. Potřeba, můžu tohle rozebrat. Já vlastně to nemůžu rozebrat. To pohání tohle. Blbost. Sík. Teďka se vloudí. Oni. Běžím zpátky. Jsem mohl vyzkoumat ty slimáky, že? Jsem tady kašlem na to, nevyzkoumat slimáky. A vylepšíme tu vodu a pojedeme prostě na jednu tu vodu. Nepůjde to nám víc. Myslím, že toho druhého slimáka zrovna budu mít. Teď to máme. Porslak. Tak, první. This semi-slug, now dubbed Power Slug, is early in its life cycle and has retained only part of its potential energy storage capacity, giving it its blue color. Power Slugs are capable of extracting latent energy from their surroundings, including through a form of photosynthesis, and preserve it in their porous semi-crystalline shell over their lifetime. This explains why they rarely move after having found a suitable location. No, to jsem říkal předtím na začátku, že prostě slimáci si najdou místo, kde té energie a zase nehýbou. Overclocking development completed. Power shards can now be inserted into all buildings to increase input and output speed. Underclocking is also possible. Note, power consumption of overclocked buildings increases exponentially. Yeah, yeah. Při předělání prostě toho stojí energii navíc. Máme 45, 90, 135, 180. To na pletu. A 180. Teď dáme vodu na 180 a to by mělo v pohodě zvládat. Doplňat tu vodu a nepotřebujeme, aby se nám tam Steve hnul někam dál. Mě tak štveš. Ty mě tak štveš, kvůli to by se tam umazal zbytek a musel jsem běžet zpátky. Z toho dáme sem. A do toho teda strčíme. Krvíka dáme to na 180. Nádhera. Ups. Tak nádhera to není. Právě na to celý spadlo. Já, protože jsme to overclocknuli a ono to nestíhá. No nic, no. Chtěl jsem. A nic, jsem ještě jeden. Vím, že tady do toho hodím polovinu. Druhá polovina. Zapneme to. Zapíná se to, že ne. Ne, ne. Plní se to, první je naplněná víceméně. Až se doplní voda, naplno, tak to zapnem. Chvíličku počkám. A zapojíme jednu po druhé. No spíš, mohli bychom to udělat takto. Vypnout. Vypnout. Tím, že postavím jedno. Postavím druhý. Postavím třetí. Postavím čtvrtý. Uhelný elektrárny jsou extrémně jenom, jsou pořád stejný jako bývalý. Prostě 15 na jedno uhlí. I vlastně. Potřebováme 43, máme 75. Nebudu to řešit. Tak. Máme plně funkční elektrárnu na uhlí. No jakože plně funkční, tak ne jo, že se nenaplní ty ostatní. Ale časem se to naplní a nemá se to naplnit, tak to je. No nic, to znamená, že si pomalu přetáhnu energii. Tím sem. Říkám, na vzhled se není, vejte jo, zatím to mám jenom tak jakože
aby to fungovalo. Aby jsme se někam dostali. To celý předělám, udělám to lépe designově. I zatáhneme se. Já budu doufat, že to nebylo uhlí. Protože uhlí to nemůže být. Takže to bude beton? Něco takovýho? Je to možný. Beton bych potřeboval, aby jel stále. Aby se zase mohl zapojit. To já to jenom zkontroluji jako... A pohoda. M42 z toho. Já nemám žádný. Já nemám dráty. A nemám spoustu dalších věcí. To je blbý. Já nic nevyrábím, že? Nemám. A nic. Nem to tady všechno smazat, všechno to pošlem do háje, všechno to zničíme, rozebereme a postavíme na novo. Ale tady prostě nejde takhle. Nemůžu žít z minima. Dobrý, to je něco příjemnější, to znamená, že ty jdeš taky do háje. Já tady na tom ještě mám... Cedím, že mi to šlo postavit. Já si nepamatuju, že bych to tam nechával, nebo se tam snovu spavlo. Dobrý. Je to nepodstatný. Jdem si vyrábět ty Reinforce Platy. Reinforce Platy jsou jedny z nejjednodušších receptů. Dělají se velice rychle. Velice jednoduše. Jelikož tady mám pure, tak nemusím tahat z více vejnů, ale udělám to prostě jenom z jednoho. Je z tohoto vejnu. Už to mě je úplně bezvadný. Nemůžu si to vynechválit, já doufám, že mi vychází ta víčka. Já víčka vypadá v pohodě. Použijeme takto. A tady na té straně prostě bude ten Reinforce Plate. Mohl být až osem. Se pěkně zatočili. A uvidíme. A nic, začneme vrtákem samozřejmě, protože potřebujeme vrták. Můžeme to vyvážet. Můžeme potřebovat dvojkový pásy. A další věc. To ta plusa. A může být. Můžeme potřebovat dvojkový pásy, protože nemůžu jet tady na jedničkový pás. A nevím, jak udělám. Znamená, že se budu muset zase vyrobit nějaké ty kurky navíc. Ne, je to správně. Mě štve, že zrušili ty bílé okraje na těch továrničkách, tak na těch smaltrech a všem ostatním. Že prostě nevidím ty okraje. S tím se prostě takhle blbě nastavuje ten střed, prostě na střed té foundation. Strašně na prd. Nic, jelikož jsem blázen. A postavil jsem to trošičku na křídlo. Bude napojit. No. Je trošičku problém. Já to vyřeším. Já to postavím shaderem. A hned to vypadá líp. To znamená, že potřebujete ten dvojkový pás. A co dvojkovýho pásu to prostě nejde. To by nevycházelo... To bude těžit 120. Já, mělo by to těžit 120. Vlastně nám to nebude těžit. Ne, bude to těžit. Krutina, fagot. Já už přemýšlím nad tím, že to dvojkový ten, že jo, tak. Ne, těží to 120, dobrý. Nejsem blázen. Možná malej, ale... Takovej. Tady postavíme hned, ale nepostavím. A mám za tím dost. A to přijde teďka, protože budu potřebovat hromadu konstruktoru a nemám na ty konstruktory. Takže to bude mít kousek po kousíčku, nás to bude trošku připlňovat. Ale to nevadí. To je zajímavý, no.
Potřebujeme 3 konstruktory postavit minimálně. Aby to vypadalo pěkně, tak jo, dobrý. I to s pohem. Pohem. Potřebuju nějaký dráty, takže ty si vyrobím. Dráty. 360 můžu vyrobit, dobrý. To není zase takový problém. Mám ještě na nějaký, můžu si jeden iron plate, což znamená, jo, dobrý, budu se moct vyrobit i to. Tak, takto. Tyhle 3 klasický prostě budou jenom platey. Počátek toho, 4 smeltery, 3 čistě na platey. Nic jiného tam prostě nepojede. Tady budou iron platey. Tože, reinforce platey. Jsou strašně hladový na tady na ty iron plates, takto. Což znamená, tady natáhneme elektřinu a já se musím podívat, kde to bude stát. To nešlo. Tady natáhnout elektřinu tady odtud. Tady místo, tady nemám místo, jak to. Já jeden tam, Počkat. To předěláme. A na tento. Tady z toho to můžu vyjít další. Tak. To, a mi to líp vypadalo prostě. Není to nic zásadního, že to nic obnovovalo. Prostě líp to vypadalo, když tak zase postavím ty sloupy. A mám to prostě... Tady ten sloup postavit tak blbě. Nevím. Dobrý. Velkově to chce 33. Pardon. Tady máme volno. Ať si se by to mělo dát. Já to zaběhnu. A napojíme teda další uhelný elektrárny, ať trošku rozjedem. Máme energii na to vyrábět. Problém budou ty reinforce platey, protože potřebuji teďka 2, 4, no, 10. No, víc než 10, potřebuji 10 reinforce plateů a potřebuji pak ještě hromadu dalších na to, abych, víte co, já to budem jednoduše, já smažu další věci z toho, prostě smažu měď, smažu zbytek toho železa a takovýho, prostě nazbírám ty suroviny z toho. Kašlat na to. Surky potřebuju, nevím, to pak bude vyrábět reinforce platey a pak ty reinforce platey využiju na postavení znovu toho témědí a ostatního. Takže tady by to mělo být všechno plný. A jo, zapneme to. Ne, spadni dolů. Taky zapneme. Má 300 energie jen tak. Super. Tak, zaletíme zpátky. Tady už se nemusím nějakou chvíli vracet. A nevím, co teda rozebrat, to co půjde. Nebude, nebo můžu. Nemůžu. No a můžu. Mám hromadu tyček, bych to mohl vyrobit. Nechce se mi vyrábět tady šroubky, ale bohužel. Muset. Reinforce platey, pak se vrhneme teda na šroubky a pak až ke konci budeme dělat ty základní suroviny, jako jsou šroubky, tyčky a pláty iron. Ty pláty teďka vyrábím víceméně. To zapnem. Jo, mi se nevyrábí ani beton. To je smutný. Tady betone, potřebuju suroviny. Tady. Potřebuju tohle. A to je smů. Mohl bych ještě rozebrat mámu, to jsou taky reinforce platey. Ale možná bych to, tím to zvládnul. No nic, to znamená...
bych to mohl... To posunu moc, tak tam... Já tam se vozíte, ano. Pekně nevím. Dobrá tedy. Tady postavíme splitter. Samozřejmě jsou to... Jsou tu tyčky. Co to budeme rozdělat, protože samozřejmě potřebujeme tyčky tady na reinforce platy. Tady uděláme dvě tyčky. Tady ty pláty mezi tím skloubíme dohromady. Tím nikam nepojedou. Nebo spíše pojedou. Tady přidělám kousek podlahy. Pojedou zatím tady do... Ne. Pojedou, kde to mám? Pojedou sem. Na chvíli. Se pak ještě vyberu, protože se jim budu potřebovat. Tady máme teda ty, já, tyčky. Na tyčky potřebujeme energii. Energii vezmeme tady zase toho sloupu, ať to máme. Nebo víte co, to napojíme tady. O, to napojím tady. To. Tak to, to se nám zapne tohle. Tady, to bude trošku ošemetnější, tady zas. Merger. Pojď dohromady veškerý. To, já to chci. To pokud dobře, to stane tímto směrem, to bude tímto směrem. Tady dáme merger, za něj hned splitter. Propojíme to, tady jsou všude jenom základní pásy, takže to je podle mě tak nějak zvlášť nemusí trápit. No, to přijde ta větší sranda. Tady budu muset... Daleko. Ale jo, udělám to tady. Já, a nemám na další. Super. Tu. Já tady zase nejde elektřina. Já potřebuji nějaké ty šroubky už udělat, aby se pak hodil mít. Aby na to, aby to. Protože potřebuji udělat samozřejmě další ten konstruktor, jo, teď na to nemůžu jít. Takže máme ty šroubky co dělat pomalu. A nic, rozšíříme tuto oblast. Nebezpečně se přibližují k tomu. A to je místo, ke kterému nechci. Tudíž nýbrž poněvadž. A jít nemusím. Ale prostě to budu muset celý posunout. Bude. Tady zabere docela dost místa. Ah, jo. Stejně už nefunguje, takže potřeba přidělat stejně. Takže se tady vykácím, tohle rozeberu. Konstruktor vlastně dostanu další, vidíte. Ne, já nemám místo? Fotky, nepotřebujem. Dobrý. Jsem vyřešil trošku problém s tím. Jsem boss platy. Rozdělíme veškerý tady těch 15 tyček na hroubky. A tady to můžeme napojit. Ne, to je blbost tam napojovat. Já potřebuji ještě jeden. Potřebuji ještě jeden sloup tady postavit, takže to musí být tady. Tady. A ten sloup bude prostředkem, jo. Dobrý. A hub tady zavazí docela blbě. Já nemám nic. Dobře. Máme tady postavený šroubky, tady ty prostřední šroubky to prostě rozdělí a tady ty krajní šroubky to spojí. Tak aby jsme měli prostě na každé straně 60 šroubků. To znamená, že na tady ten jeden ten konstruktor vyrábí 40, 40, tady dělá taky 40, to se rodí na 20, 20, 60, 60 na každé straně. Bezvadně udělané, za mě. Tak. Teďka potřebuju assemblery. Jejo. Vysvětí on. A vím, co je horší. Mám hromadu bordela. Protože ho nemám kam dát. Já potřebuji prostě dodělat tady ty reinforce platy, ale ještě tohle vymažu. To bude pluser. Alp,
A plus jsme zvyklí. Já si ten háb položím zatím asi. Já nemůžu ani rozebrat pořádně. Zatím jsem do růžku. Tím, že to tady budu muset asi pak rozebrat ještě ten spodek a vybrat to další věci, ale nevadí. Můj malý hub. Který mě zavazí, kde? A on zabírá mnohem víc prostoru, než jsem očekával, takže to je ještě jednu lejnu. To budu zůstraně, jo, dobrý, nezavazí to nějak zvlášť. Znamená nepotřebuju u sebe, nepotřebuju u sebe, nepotřebuju u sebe, nepotřebuju, nepotřebuju. Ostatní je víceméně OK. Hromada věcí z toho. Trvíka, nějaký ty. Já jsem neměl nějak moc rotorů. Mám pocit, že nemám tolik rotorů, ale mám jich docela dost. Dobrý. A já potřebuju šroubky, děkuji. Potřebuji více šroubků, děkuji. Já potřebuji ještě více šroubků, děkuji. Mohl prodloužit ten. A jak ty nepřijde tím přes tu. Takže pozbral jsem všechno. Prvně. Aby tohle by mohlo stačit jako prostor pro ty assemblery s tím. Já vlastně potřebuji vytvořit reinforce platy. 8 je na jeden, takže jich potřebujeme 16, to není zase tak strašný. Trochu se vyrábí, pláty se vyrábí. Jediný, co mi může trápit momentálně, čo? Nevím, jak dlouho nahrávám. Doufám, že to nebude příliš dlouhé. Pokud ano. Ups. Ja. Tady tohle jsem tam chtěl hodit tu. To nepotřebuju. Toho nebudu potřebovat. Dobrý, to mě stačit. Tak. Aby to bylo o něco hezčí. Assembler. Na hranici. Je assembler. Je pěkně na hranici. Nicméně uděláme tohle. Tohle, to jsou zajištěný assemblery. Tím, že tady bude jeden sloup. Tady je druhý sloup. Napojím. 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 Pojíme sem. A víceméně jediný, co nám tady chybí. To nám zbývá. Jsou ty pláty. Aby ten byl blbý. Pláty můžou jít tímto směrem a půjdou tady za to. Dáme pryč, dáme taky pryč. Kde v této úrovni je na to na spojení? No tady. Jo, ideálně. Tak, kde to mám? No, tam máme reinforce platy hotový. Jako celý. Nějak zvlášť těžký, ani náročný. 4 smeltry, 3 dělají prostě pláty, 1 dělá tyčky, ty pak z toho dělají 3 šroubky, 3 šroubky, to posílejte i do toho. Tohle nám tady vyrábí reinforce plate. Nádhera. Dobře, nemá tady ještě místo na to, abych odváděl toho do kontejneru. No. To detail.
mrknu toho detailu. Já by tady vypadaly pásy, kdybych teda trošku níž, jakože. Ne, to by nešlo. Škoda. A tam mám ještě bedinku, mě to nechce teďka to chvíličku zabere, než se to naplní. Dobrá, tady. Tady vedle bychom mohli udělat rotory, že to stejně musí být vedle sebe. A ty rotory... Má to vůbec smysl? Jo, mám. Já udělám ještě rotory. Omlouvám se předem, jestli to bude moc dlouhý, protože já fakt teďka nesleduju čas. A nemám nastavený budík, protože jsem na něj zapomněl. Takže pokud to bude příliš dlouhé, v komentářích mě můžete zežrat. Ale pokud chcete znát rychlou stavbu na rotory a... Teďka víceméně už jenom na rotory. Víte? Tohle je trošičku složitější ty rotory. Ale nejsou... Jau! Kde jsi starý vzal? Můžeš mi říct? Vysvětlit? Jak, prosím tě, se tam objevil? Zdešení. Pak. Tady chvíli nemůže ani stavět. Tady bude chtít dvojkové, že? Nádhera, za mě úplně nádherně to vychází, takhle si můžu udělat krásný přechod a bude to vypadat dobře. Super. Já to hodím zase tady do boku. Čtyři místa na ty, na smeltry, jako vždy. To je prostě základ. Vidím, že by ještě nedošel beton. Říkal, že mi dojde mnohem dřív. A nevím. Jo, počkat. Čtyři místa na smeltry. Je úžasný. Ale potřebujeme víc. Potřebujeme ještě o jednu řadu navíc. To jsou rotory. A ty potřebují hromadu tyček a... A já jsem zrušil. Já jsem zrušil celý ten. Jsem zrušil celý beton. To blbý. Jít, no. Hodně blbý. Hondík, já si něco zkontroluji teda. Jsme řekli. Dobrý. Dobře, já mám zrušený celý beton. To je blbý. Já se postavím znova teda. Napojím ho na elektřinu a nebudu dělat po něj podlahu, protože nemám momentálně tím můj zajistit. Blbý. Prostě. To mě ani nedomyslel s tím betonem. Děkuji. Dobrý. Já se pozbírám aspoň ten základní reinforce platey. Tak tady to je něco jednodušší. Tady ten beton. Tady tu, já jsem to předělal na ten druhý beton z toho důvodu, že tenhle je pure a tam ten byl normál. Teď ten zase lépe s ním operuje. Ty skoky, nebudu si zvyknout na to, jak jsem rychlej. Já nemám srandu ze mě. To je fakt úžasný. Nemám kábly. Dělá nás tohleto. Dobrý. Tak. Tlustý. Děláš si ze mě srandu? Jaký tlustý? Tak to musí být tlustý, prosím tě. Aha, chápu. Chápu. Dobrý. Konkrét. Ne, vajry, pane bože. Konkrét. Takto, takto, takto. Zapojený, zapojený. Já nemám vůbec žádný konkrét.
Víte co? Dám to jednoduše. Já to tady utnu. Zapojím ten konkrét, jenom ať se mi prostě nějaký vyrobí. A jakmile budu mít dost konkrétů, tak si uděláme ty rotory. Já vám velice děkuji za shlédnutí. Doufám, že jste si to užili, doufám, že jste se něco přiučili. Já se tady teda natěžím hromadu konkrétů dopředu. A příště budeme pokračovat z rotory. A s... Ježišmane, co nám to chybí? Jo, rotory, modular framey a celkově měď. Nic, ještě jenom děkuji za shlédnutí a zase příště. Mějte se.